Dobré ráno, to vám musím natočit. Nevím, jestli ještě vstávám, ale je tam krásně. Dobré dopoledne, já vás zdravím svojí obvyklou snídaní, dneska v roli svačiny. A jsem nakonec v těch po čtvrtý hodině vstala, sestříhala jsem vám vlog. Začínám teď cítit lehko únavu, ale rozhodla jsem se, že si dneska dám šlofíčka po obědě, když se mi to podaří. No a do té doby budu se ještě nějak pracovat, máme nějaký jeden teamsik ohledně e-shopu. No a jestli tady koukáte, co to tady je, tak rozebrala jsem ladičku, neb mi u ní došla baterka, musím si koupit novou. A vůbec nechápu, já vím, proč se mi vybíjí, protože já zapomínám ladičku vypínat, ale jak to, že výrobci už tato dávno na to nepřišli a prostě neudělali, se ta ladička jako vypne sama, když ji nepoužívám nějakou dobu. No ne, vybije se baterka. No takže, tak já jdu snídat, ne svačit, no prostě jíst. Dopoledne uteklo jako blázen, měla jsem tady opraváře na myčku, bohužel špatná zpráva, odešlo tepelný čerpadlo, takže víte, jak já teď meju, dolejvám tam horkou vodu, aby se to aspoň trošku předmylo a pak to domejvám třeba v ruce, takže musím vybrat novou myčku, protože oprava stojí 5 000 a to už je polovina ceny nějaký nový myčky. No a nemám vůbec hlad ještě, ale už bych měla si něco dát k obědu, tak jsem si vymyslela takovou malou blbost. Prostě se mi nechtělo nic ani vařit, ani nemám hlad v podstatě. Tak jsem si udělala veliký salát, zelí, salát, rajčata a jenom takový ten můj základní nálev slano-sladko-kyselý. No a mám hrozně chuť na křupky, já na křupkách ujíždím a myslím si, že to se mi dneska jako mňam mňam. Tyhle dvě věci dohromady mi prostě budou jistě chutnat. A v rámci dnešního tvoření mám dva úkoly. První úkol, moje oblíbené sluneční brýle. A ulomila se mi pacička a ani ji nemám, jo? Někde se mi ulomila, nevím kde. Ale mám 3D pero, takže 3D pero chci zkusit nastavit. Nebude to asi vypadat hezky, ale když budou držet v autě na očích, budu šťastná. A druhý úkol. Odpoledne, to znamená už za 3 hodinky, přijde Monča. A já jsem tady, mám její památník už dlouho, takže jí tam jdu něco nakreslit. A tím asi začnu, protože to mi asi bude líp než 3D pero. No a protože já jsem taková andílková, tak mám v plánu namalovat tam nějakého andílka. A bojím se, tenhle papír není úplně na akvarel. Možná použiju akvarelové pastelky, ale nejdřív si nějakého toho andílka jako načrtnu. No, není to nic originálního, ale protože to chci dneska stihnout, tak myslím, že dobrý. A já zkusím teď si přinést vodu, akvarelové pastelky a zkusím, jak ten papír bude reagovat. Protože opravdu nemám zkušenost tady tím papírem, tak já si ještě pro sichr, tady někdo něco maloval a gumoval, tak to, i kdyby jsem to tam zkazila, tak se nic nestane. Tak si dám pod to takhle papírovou utěrku. No a zkusíme to, uvidíme. Si povytáhnu pastelky, abych tak nějak viděla, co mám tady za nabídku. Akvarelové pastelky vlastně fungují na tom principu, že se dají mezi si trošku rozmít. A já budu používat hrozně málo vody, protože se opravdu bojím do toho památníku dát té vody víc, aby se ten papír moc neskroutil a tak. Ale doufám, že se mi to nějak podaří. A můžete tam nanášet víc barev. Já teda jako zase nechci tady dělat nějakého odborníka na akvarel pastelkama, protože to fakt nejsem, ale už jsem to nějak zkoušela. Jo, a ty tahy tou tuškou, tam jakoby, nebo pastelkou, tam trošku zůstávají a vlastně vy jenom vybarvíte to mezi tím a můžete pak klidně i do toho vlhkého trošku jako tou pastelkou ještě domalovat něco. A můžete vzít i dvě barvy, mám tady ještě jednu hnědou a prostě nastínovat si to třeba trošku. Thank you.
myslím, že se to moc nerozmáčelo. A jak jsem říkala, tady jsem si úplně náhodou vybrala stránku, kde už někdo tady se pokoušel malovat veverku a gumoval to, takže snad jsem tam nikomu neskazila prostor. Teď to nechám uschnout a pak to perokresbou trošku dotáhnu. A úkol číslo 2 čeká na toto pero. Já se přiznám, že mám tady spoustu materiálu všeho a moc jsem z toho neudělala, protože jsem pořád čekala, že ten výsledek bude ještě lepší a on nic, ale třeba zrovna tyhle brýle pomocí 3D pera opravím tak, že budu spokojená a namotivuje mě to jít dál. Tak ještě jednou děkuju Litmonkám, firmě, která mě to pero půjčila a zatím ho nechtěla zpátky. Přitom já jsem se fakt vůbec nesnažila moc. Já potřebuji vždycky asi mít někoho, kdo sedí vedle mě a ukazuje mi to, jak to jde skvěle, abych tomu uvěřila, protože jsem to dělala sama, tak jsem z toho výsledku byla spíš rozpačitá než nadšená. No a to mě vždycky dost odradí. No ale třeba ty brýle. Tak já tu prozkoumat vlastně, jak se s tím dělalo, to už jsem si nějak zapomněla a pak se do toho pustím. Svítí nám zelená, jdeme na to. Tak jak jsem říkala, zkusím to tady takhle teď konci oddělat. Tady vlastně i to vůbec nedrží na tom. Myslím, že bych jako z toho udělala lepidlo, jo? Nevím, s jakým úspěchem. Tady to musím vyprout, nebo tady. Vlastně nevím, čím se to vypíná. Mačnu všechny 4 čudlíky, chápete? A pak se to vypne. Tak, teď si to zase přilepím. A poprosím někoho, pokud máte doma tady to 3D pero, umíte s tím, zvu vás na kafe. Nebo klidně za váma přijedu, když to nebude do Ostravy. Tu mám fakt daleko. No tady to nechám zatím takhle, nebo bych to měla odstřihnout. Možná odstřihnu, ať mě to tady nepřekáží. Teď zkusím dělat hezkej ten, tak já to zase zapnu, teď zase zjistím, že to je vystydlý, ne takhle, takhle, ne takhle, takhle, ne, to připínám, já fakt nevím, jak se to zapíná, 97, jako jestli při každém vypnutí takhle padá teplota, to je prostě pakárna s tím dělat, ne, já si to fakt musím nějak nastudovat, jo. Tak si představte, vypíná se to tím, co se to zapíná. Taková logika. No a tady teda nevím, jak to bude držet. Tak pero odkládám. Hned to jdu tady sundat. On to chladne celkem jako rychle, jo. To je docela dobrý. A to napojení teda je hnusný. A nedrží to na tom. Takže jsem si moc nepomohla. Možná jsem si udělala konec nožičky. A ku podivu není to ani úplně hladký. Za to ucho. Takže já myslím, že rezime, toto nefunguje. Jako, asi brýle s tím neopravím. Ale že bych to nějak jako takhle tím plastem vomutávala, a to pak neudělám takový tvar, že jo. A je to takový pružný. A hlavně to se k tomu nepřipojilo, což bylo moje. Takže prosím vás, protože se to nepovedlo, takže jsem vám všechno to předtím, co tady jsem s 3D perem vyváděla. A už je to tvrdý. Tak jsem vám to zrychlila, protože na to nemusíte koukat, když to ten výsledek se mi nepoved. Prostě chtěla jsem si tady opravit brýle, nepřilepí se to k tomu a nedokážu to udělat hezky. Takže pokud někdo děláte s 3D perem takovýmhle ručním, ne s nějakým 3D tiskárnou,
Tak dejte mi vědět, poraďte mi, jak udělat z toho něco praktického. Prostě já nechci mít 3D perl, abych vyráběla nějaké jako blbosti z plastu. To nechci posilovat. Ale kdyby z toho bylo něco praktického, tak nebo prostě ho vrátím. No. A přiznám, sklepnu kotníky a přiznám, že to není pro mě. Mezi tím, co jsem tady elaborovala s tím 3D perem, tohle krásně uschnulo. Já to dokonturuju a aspoň něco se mi podaří, doufám. Teď já budu gumovat, ale já mám měkoučkou gumu, takže nic nepoškodím. Ani v památníku, ani na obrázku. Normálně píšu bez předepsání, ale bála jsem se, aby se mi to tam vešlo. Přece jen u toho památníku nemáte víc možností. No a ještě si najdu jednu grafickou fixu a možná udělám ty písmenka trošku falešně letteringový. Už falešně, tak přiznáme, že to tam nebylo najednou. To znamená všechny tahy dolů, který bych jela. Udělám tady tím perem. Doufám, že to nebude moc. Radši si sem, nevypadá to teda, ale radši si sem zasedám tohle. To vždycky na to myslete, abyste někomu neskazili to, co vlastně umalujete. No tak teď teda, ten hrot je hrozně měkoučký. Tak to bude teda, to bude dílko. Takže památník odškrtnuto, brýle neopraveno, to je jedno a já jdu chystat to tady trošičku na monči. Odměňujete se někdy? Já jsem se dneska odměnila. Šla jsem jenom pro špenát na zítra, do Billy, na skok. No a jde tam tady ty malý vegan Magnum, 6 kousků za 160 korun. Vím, že to není levný, ale zase budu mlsat menší kousky a je to odměna. Protože se mi to nevejde do mrazáku celý, tak je takhle vybalím. A jsou to fakt takový něžňoučký, myslím, ke kafíčku. Malý kousíčky hezky. Tak jo. Tak to je jenom tip pro ty, kdo nemůžou třeba laktozu a chtějí si pochutnat, protože tyhle Magnum jsou fakt skvělý. S těma knoflíkama. To nebylo, a to byly sandry, to jsem měla sandry. Ty si pamatujete no, věci. Ale na něj jsem ještě měla sandry, ty sandry. Taky to byly takový ty s tím, no, jasně, s tou vložkou, takovou no, jasně, s tou síčkou. No, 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 ale od nich jsem měla, to byly, to, já nevím, že to měli od nich, to byly vlastně taková jako igelitová, nebo látku počítal, igelitová, vlastně taková tata, to se dalo přesto a také se to obmotalo vlastně poutkem nebo páskem jako kolem pasu. Víš, že mu to drželo jakoby na široko ty jo. Plíny, ale byla, bylo to zároveň ne, jako tak já si pamatuju právě tady ty kalhotky, no. Buď byly na knoflíky, ano. A pak byly na suchý zepy, ne? Mm-hmm. No, ale první byly na knoflíky. Na knoflíky, sandry. To bych řekla, že měla sandry. Takový růžový. Životě mi nenapadla se tam jenom, jsi dobrá. Teda. No to si nepamatuju. Ale já si třeba nepamatuju. Tady jsou Moniky. Monika 1, Monika 2, Monika 3. Měli bychom jít na dovolenou, to už budeme úplně zmatky. Pamatuji, že jsme byli Monika 1, Monika 2, Monika 2. Tak teď bychom měli Monika 3. Ale byly tady holky, oslavili jsme náš dodatečně monikovský svátek a bylo to úplně super. Tak děkuju Monči a jdem udělat ještě fotku. Balón letí. Krásný den. No a k večeři, protože jsme si tady zobli na sladko s holkama, tak si dělám jenom rajčatový salát a vařím si kukuřici. A musím říct, že tyhle rajčata jsem včera za fakt asi 30 korun za kilo koupila v Lidlu. Ne v Lidlu, v Kauf, ne, počkejte, kde já jsem to se zastavovala. V Ternu, v našem velkým Ternu. A jsou fakt dobrý, jsou nějaký holandský, ale mají tu chuť rajčatovou.
a já už uvažuji, že tam zajdu ještě pro další. No, takže já si jedu udělat tady rajčatový salátek, můj oblíbený, jenom s cibulkou, sladkokyselý nálev, a k tomu si dám kukuřici a to bude moje večeře. No, nemusím každý den vařit, ale teď budu vařit, protože přijede zítra Irenka a už se těším, co si spolu dobrýho uvaříme. Tak holky už odešly, Monči moje, a já tady jdu malinko poklidit a pak vám jdu stříhat vlog, protože nevím, kolik toho vůbec dneska do toho vlogu bude, možná bude kraťunkej, ale nechci vás o něj pošidit, protože vím, že některý na něj čekáte u kafíčka ráno, a tak jako si říkám, něco maličko tam bude, když já teď opravdu, jak pořád řešíme ten e-shop a řeším kuchařku a prostě dělám samý taky nezáživný věci u toho počítače, tak to jsou taky nezáživnosti, ty prostě vám nemusím jako sdílet. Ale pozor, zítra na víkend přijede moje kamarádka Irenka, určitě jste ji v nějakých vlozích taky už viděli. Jede z Hlinska, protože představte si, jako, a to je taky náhoda. Z Hlinska jedou jenom dva autobusy denně. Jeden ráno sem a druhý odpoledne zpátky. Rozumíte? Hlinsko v Čechách, 4 hodiny autobus a on jede přímej. Jo. No a Irenka, protože si musí doplňovat pořád celoživotně vzdělávání jako pančelka, a tak si vybrala, že si ho bude doplňovat tady na Jihočeské univerzitě, takže zítra přijede, pak sice půjde do školy, ale pak máme nějaký programek a víkend budeme spolu, teda v sobotu taky půjde ještě do školy, ale v neděli máme spolu, než odjede ten autobus ve 2 hodiny. No tak já se na ní moc těším a určitě vám spolu něco ještě natočíme a možná budeme něco vyrábět, možná budeme jen tak proplkáme, jako jsme to dneska proplkali s Mončama. Protože i tady to sdílení, takový to, že se umíme s holkama sejít a probrat to, jak to máme, jak se cítíme, sdělit si nějaký vnitřní pocity a rozebrat to, je hrozně důležitý. Aspoň pro mě, nevím, jak to máte vy, to mi klidně napište. Jestli máte nějaký kamarádky, se kterými rádi sdílíte nějaké věci, které se vám honí v hlavě, nebo co se vám děje, protože mně to přijde jako opravdu hrozně důležitý, aspoň teda pro mě, protože já, když si s někým opovídám o něčem, co se mi v té hlavě honí, na co myslím, co se mi děje, stává a tak, tak si vlastně tím, že o tom mluvím, rovnám myšlenky. Jako, že si to tam třídím a když to slyším sama od sebe nahlas, tak si to mnohem víc uvědomuju. Uvědomuji si všechny věci, které potřebuji si třeba vnitřně vyřešit. A nemyslete, já možná vypadám jako vychechtaný, rozčepířený rorejs, ale i já občas mám takový chvíle, kdy docela jako vážně přemýšlím o světě. O tom, co se děje, proč se to děje, proč se to děje mně a proč se to děje jiným a tak. Ale tím vás nebudu dneska zatěžovat, přeju vám hrozně krásný pátek, protože nezapomeňte, že pátek už je taková malá sobota. A tu já zítra určitě budu mít, protože už před polednem dorazí Irenka. Sice pak mě uteče do školy, ale večer pojedeme na vernisáž a já vás vezmu sebou. Určitě, protože to bude hrozně krásný, určitě. Tak jo, tak se mějte. Líbil se vám můj vlog? Chcete mě podpořit? Pozvěte mě na kafe. Odkaz najdete dole pod videem.